Takový to musíš vypálit. To víš, že to obejdou ten plně jasný. Všichni pryč, prosím vás. Všichni, ty vole, To mi říkáš ty vole, ty vole. Už asi vědí, že je voda. My jsme je viděli dřív. No tady jsou to koní. Tam těch koní tady je trošku víc. Ty vole, tak to bude. Pojďte kluci. Jo, ale tady penky je fakt hodně. Ta tam vadu. Se stahujou nebo se to zdá? Jo, tomu policajtu není. Hej, oni vzdrhají, koukej, jak je vzdrhají, hej. Nezdrejte, pojďte. Jo, a teď nějak